Hezký večer všem a vítám vás u breaku 381. Dneska se nám to podařilo rozebrat po včerejší pauze a neúspěšném loukost randomu, takže super, že si můžeme něco loupnout. Míšo, guten Tag, dobrý den, Laci, Petře, ahoj, Honzík, guten Abend, Herr Mikesh. Pando, čau, William, zdravím. Dneska to bylo takové zajímavé, zbyly nám sympatické týmy do samolepek, že se to krásně rozebíralo a výherci jsou, doufejme, šťastlivci. V tom prvním kroku určitě uvidíme, co nám přinese ještě break. Takže dneska vesměs 21-22, k tomu SPX 22-23, jinak tedy OPG Platinum Ultimate a Premier. Začneme určitě platinama, jinak bych úvodem asi mohl zmínit, že mám zprávu od dopravce a zítra se budou doručovat Allure. Máme 14 volných týmů, takže zítra se tomu pověnujeme a doufám, že večer budeme otvírat. 75.06. Gar, gar. Zdar, Marťas. A jdeme na to. Tady teda 14 balíků. 14, ježišmarja, já bych tomu přidal. 12 balíků. Po 12 kartách. Jsem tady seděl, Laci, dával jsem ten box na stůl a říkám si, tyjo, to není možné, já krom Sunset, možná Hot Magma, jsem ještě neviděl Binningtona z toho vylézt. A jakože asi nikde, vůbec. Takže já bych měl asi přestat jíst, začít šetřit a až vyjdou na e-paku, tak tam to pořádně poškádlit. Pěknýho kapra. Vánoce se blíží, přesně tak. Takže parto, všem hodně štěstí. A jdeme na to. A si to pěkně poodlepujeme. Aspoň boxík, který zabere trošku času. A jdeme na to. Začínáme Rainbow pro Tampu. Braden Point, Marky Ruky jsou Nils Lundqvist, Robin Salo, Cole Sillinger a Capo Caco na Hot Magma 499 pro Rangers. Takže Marťas, pro tebe 91/499. Gratulace. Alex Barbulet na Sweet Selection. Takže další Tampa. A zbytek Pace. Boom, co tam bylo? Rangers? No jo, ty, počkej. Ty máš Rangers, Marťas má Otavu. No, já jsem se ořádek letl. No, brýle nosím a ještě jsou mi na prd. To už se mnou stárnu, no. Tak, jdeme na další. Tady Leon. Rainbow, teda retro. Tady pro Blues. David Perron na Sunset. Marky Ruky, Tarmo Reunanen. Riley Damiani a Jeremy Swayman. A Marky Ruky, Hot Magma, Matt. Takže karta pro Marťase 313/499. Tady Nick Suzuki na Photodriven. Už to začíná, no. Doufejme, že to začíná. Doufejme, že to nebyl konec. Tak tady Violet. Pixels. Tady je zničená, ale je to Marky Ruky. Tak doufejme, že tam bude Frantarina, ať to není moc velká škoda. A nejdříve si dáme tedy Rainbow, Alex Ayafalou a LA. Marky Ruky, Ferenc, Joshua a Ross Colton. Tady je ten růžek. Je to dost vidět. Violet Pixels, Patrick Laine. Takže karta pro Jardu. 261/299. Gratulace na Diecats. Jonathan Huberdo a zbytek base. No a dneska budu mít úklid a třídění na rychlost. Chtěl bych toho na jednu stranu stihnout co nejvíc, protože
mi onemocnilo dítě. A v neděli jsem ho vezl do Zlína, dneska jsem si ho přivezl zpátky. Takže chtěl bych toho teď stihnout co nejvíc, zároveň stihnout hokej a za druhé a za třetí počítat s tím, že ráno bude táto vstávej. John Carlson na Retru, Marky Ruky, Lesishin, Knight, Ashan a Patrick Kane na Mad Pink pro Chicago. Gratulace Ráďovi, Jeremy Swayman na Photodriven a zbytek Base. Je pěkně říjen a už nám to začíná, no. Včera jsem si ptal se Zdeněčkem. Ten taky nemocné dítě, všichni z toho nadšení. No. Teď si to budeme užívat. Je to pravé období. A tady vidím Arctic Freeze. A myslím, že byla dokonce Marky Ruky. Takže 99 bude. Tady Simon Benoit, Marky Ruky Rainbow. Ještě na obyčejné Marky Ruky, Ruotsalainen a Prosvetov. A tady je to pro Devils Marian Studenič. Jábli vzal. Boom! No prosím, 92/99. A gratulace. Honzík psal, že potřebuje podepsaného Brodora. Tak těsně, no. Quinton Byfield na Diecats, ale všichni dobře víme, že z platin nám určitě nevyleze. Ale třeba v Alur, tam nás doufejme bude čekat překvapení, protože do checklistu zapojili legendy. A budu doufat, že se podaří. Jsou tam v zajímavých poměrech, takže nebude to úplně nejjednodušší vytáhnout takovou kartu. Ale co my víme? Tak, Retro, Jonathan Tase, Lucas Raymond, Cole Caulfield a Jake Neighbors, panečku T. Trojice na Marky Ruky. A tady ještě Pavel Bučněvič, Mad Pink, Laci Válec, Chris Letenk na Photodriven a zbytek Base. Podpis. Blue Trucks. Laci, máš checklist? Koukneš nám na poměr? Tak a pozor, dívej se na to. Ale tady s tím tě otravovat nebudu, toho už mám. Podpis si necháme nakonec. Wade Ellison, Perfetti a Tyus Thompson na Marky Ruky, Jason Robertson na Diecats. Bejka komíno. Tak jdeme na to. Ruky, Autos. 75, Ottawa, Jegor Sokolov. Marťas, gratulace. Podpis s platin je tedy tvůj. Nemám, už jsem na mobile v posteli, lebo v noci chcem pozerat hokej. To je krása, no to je, kdybych teď usnul, tak už mě z té postele nedostane nikdo. Ale jako já se obávám, že ani moc dneska nevydržím, protože jsem ráno vstával hodně brzo. A maloval jsem. Takže už začínám být i utahaný po tom cestování a vším. A tak co, nahradit hokej příjemným spánkem, to není vůbec na škodu. Byfield, Ruky Retro, Barbulet, Steen a Zegras na Marky Ruky, Patrice Bergeron, Photodriven a Nick Suzuki na Retro Rainbow. Tady teda jedna přilepená, no, zrovna Blues. Máš? Ty krásu.
To je dobrá, dobrá. Halus je, tady bude 50-ková Seismic Gold. Předpokládám teda, pokud to nebude Golden Thresher. Nebude, je tam Seismic Gold. Další blues. Josh Bailey, Rainbow, a je to Marky Rookie. Pozor. Vegas, Logan Thompson, tak to je dobrá trefa. Další Marky Rookie, Brett Murray, Quinton Byfield, Zach Jones, Trevor Zegras na Photodriven, třikrát base. Vegas, Martias. Velká gratulace. No, to je pravda, no. Teď z hlavy ani nevím, kdy hrajeme prvními, ale myslím si, že až pozítří a proti Dallasu. Ten Dallas, tam jsem si jistý. Myslím si, že je to pozítří. Tak, odlepíme. A jdem. Patrick Laine na Retru, Mike Smith na Sunset, tady Eklund, Gates a Gruhl, Cole Caulfield na Sweet Selection a třikrát Base. Poslední dva balíčky. Jo, vůbec nemáš zač. To je dobré jméno, no. Tak, pojďme ale. Marky Rookie Rainbow, Jeremy Swayman. Gratulace Pavlíkovi a jeho Bostonu. Studenič Kelly Kalinuk a Neil Pionk na Violet Pixels. 33/299. Gratulace Miškovi, tady Laci. Nešvil jak víno. A zbytek base. Poslední balíček. Tak. Jason Robertson na Retru, Justin Richards pro Boom, Marky Rookie Sunset. Gratulka. Newhook, Dorofiev, Davies na Marky Rookie, Sweet Selection, Cam York a zbytek jsou base. No tak platiny v pohodě. Pár slušných karet se podařilo. Tak já si to tu lehonce srovnám. A jdeme už na to tříchodové hlavní menu. Začneme určitě 22, 23 SPX. Pět karet v jednom balíčku. Tak. Boxík máme prázdný. Pomocníky, kde jsem nechal? Tam máme dvě karty black. Zní jako plán. V balíčku nic a jdeme na to. Jako první si dáme řadovku pro Arizonu, Bokonji Imama. Jeden z mých oblíbenců. Teď už myslím v Otavě. 279/299. A gratulace Honzíkovi.
zádu. Pro Carolinu 88/249 Radiance FX. Carolinu má JJ jako bonus k samolepkám. Gratulace. Slávo, čau, ahoj. Já myslím, že se nám relativně daří. No a filku ještě potřebujeme, no. Ale koukej na to, jednu tady pro tebe mám. No a Kate 48/299. Takže jsi pro ní přišel tak akorát. A gratuluji. Poslední dvě karty. Máme Black Obsidian Rookie Jersey v limitu 10/499 Matty Beniers. Tak Marťas bude mít radost. To je paráda. Strašně hezká karta. Výborné jméno. Takže super. Savec. No, jdeme na podpis. Je to teda opět Black Lustrus dokonce. Erik, že by to byl Erik, je to tak. 14/299 a gratulace Williamovi. Opět prostě ty Black, to je... A pecka. No, Honzíku, rád tě tady vidím, vítej zpět a tohle mi chybělo. Jo, nějak to jako, nějak z toho sešlo za poslední dobu. Tak dáme Ultimate 72/44, jeden balíček, 4 karty. Boxík prázdný, balíček teda extrémně úzký. 4 úzké karty, to byla asi jistota. Nic tu nic. Jdeme na to. Jako první řadovka Boston Bruins Brad Marchand 87/149. A gratulace Pavlíkovi. Dáme si jerzinku. Jej, to bude boom. To bude boom. Je to pro San Jose William Eklund 49/699. Gratulace Honzíkovi. No, a jdeme na to hlavní. Tak tady máme Ultimate Signatures a opět San Jose Sharks, Ryan Zingle. Takže další boom pro Honzíka. Já to jenom kopíruješ? Tak pěkně si trefil ten počet O. Tak gratulace. A poslední karta byla, jo,
je horizontální, opět. Ruky Exons. Tady je to pro Minnesota Wild, Connor Dewar. Minnesota k samolepkám a karta pro Pandu. 32/99. A gratuluji. No, zatím se nám na podpisech vyhýbá nějaké silnější jméno. Tak doufejme, že nás spasí Ultimate. Ultimate. Ty nás nespasili, no. Premiér jsem samozřejmě myslel 76-44. No. Vyzdálo, že je to nějaké podobné. 72-44, teď 76. No, tak snad to plnění bude trošku o něčem jiném. Toho jako úplně podobné si nepotřebujeme. Tlusté, 1, 2, 3, 4 tenké, takže 7 karet. Balíčku nic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak 6 karet. No. Nevidím, počítat neumím, jde to se mnou od 10 k 5. Tak base Kevin Fiala 251/299. Další trefa pro Minnesota. Pando, gratulace. No, láci. Z premiéru jsem, myslím, ještě nevytáhnul ani jednu kartu Blues. Jako těch boxů jsem otevřel kolik? 14? Tohle je 14. myslím. A zatím ani ťuk. Tady Jonathan Dahlen. Premiér rookie 337/399 pro Karlovarský Boom. A gratuluji. Jdeme na jersey kartu. A bude pro koho jiného, než pro Karlovarský Boom, Ryan Merkley. Jo, ty jsi to dneska dobře vychytal se Sharks. Kolik stály Sharks? 380 korun. To je paráda. A gratuluji. Počka, tenhle to ani nebudu zkoušet. Nebo vlastně jo. Pavíhočka berou, no. Dneska těžce. Dáme si ho až na kraj. A dáme si. Wow, to je krasavec. Máme pečtakulár v limitu. 3/25. Joe Veleno. Ale jako. To je masakr prostě tohle. A nevím, jestli vám to na tom videu tak vynikne, ale ta červená uprostřed tak 3 mm vyčnívá. To je bomba. Detroit, sticker a Pavlík. Tohle je pecka. Fakt krásná karta. Škoda, že tam samozřejmě nemáme Zajdra nebo Raymonda. Ale i tak tyhle karty, to jsou prostě bomby. Tak Pavlíku, velká gratulace, konečně jsme prolomili smůlu z miny a máme k tomu teda i tuhle krásnou kartu. Přiznám se, že jsem teda zatím vůbec nekoukal, jak chodí tyhle karty. Jako všichni víme, že
standardní jamba jsou hrozné pálky. Dokonce mi už někdo posílal, jestli začínám šetřit na Binningtona, a posílal mi nějakou z těch lomeno 18, takže vlastně čest logo. A za 10 000 karta, no. Tak jsem říkal, že to asi nikdy mít nebudu. Tak, předposlední karta, Jersey Auto. A je to Nils Lundqvist, 70/99. A Mr. Boom opět bere. Gratulace, Honzíku. No, dneska si zvolil opravdu zajímavou cestu. A jako dobrý. Pro tebe dobrý. Zbytek osazenstva asi nebude sdílet nadšení. Tady měníme třeba. Aha. No a nám už zbývá pouze RPAčko. Černá přilba. Asi to bude teda gold. A je to pro Dallas Stars Riley Damiani 43/65. A Dallas má Tomáš k samolepkám. A gratulace. Tak, no je to za námi. Všechny karty venku. Premiér dobrý, Lundqvist, slušné jméno, Damiani na paralelce s krásným pečem a tady veleno. Tyhle karty jsou fakt jako pizza. Je bomba. Držím vlastně už druhou. První šla Lacimu, tam byl myslím Tomasino. Byl to Tomasino? Ale jsou, je to fakt bomba. K tomu tady za mě jedna z nejhezčích karet dneška. Erik Schallgren na Black Lustrus. Kdyby tak ještě to jméno trošku něco dokázalo, tak by to bylo úplně ideální. No a to je teda pro dnešek vše. Škoda, že vemeno, ano. Přesně tak. Mohlo to být o dost lepší, ale i tak jako karta super. Tak jo, já se s vámi v tuto chvíli rozloučím a zítra se nějak budeme věnovat Allure, určitě se můžete těšit na představovačku, takže jeden boxík společně otevřeme hned odpoledne. Možná sebou budu muset mít dítě, tak to bude záživné, ale uvidíme, no. Tak a parto, ještě jednou díky moc, mějte se fajn, Top 4 Collectors a dobrou noc, čau, ahoj.